vám ukážu tutoriál na něco těžšího a tím je Wolf No Flip. Jelikož je strašná zima, tak jsem si vzal radši tu mikinu. A teď vám řeknu, jak na to. Budeme se učit dva způsoby, jak na Wolf No Flip. Jako první vás naučím variantu o zapření nohou. Samozřejmě je základem umět správný front flip. Neboli salto dopředu. Důležitým je zápěr nohy o zeď. Musí vycházet z pokrčený nohy, takže my se vlastně rozběhneme takhle. Pak vykopneme zadní nohu, když vyháme s tím dozadu. A pak se balíme za nohu a hlavu dáme ke kolenu. Takže uděláme vlastně tenhle pohyb. Také se hodně zapřete o tu nohu, abyste vystoupali do výšky. Rozběhnete se, vystoupat do výšky, švihnout zadní nohou a rukama dozadu. Takže teď vám ukážu, jak by to mělo vypadat. Teď vám se pokusím vysvětlit tu druhou variantu, kterou jsem se naučil nedávno. A musím říct, že je v podstatě o dost jednodušší. Ta druhá varianta je s náskokem, takže zase vycházíme z pokrčený nohy a musím se naučit správný rozběh na zeď. Takže tam budeme dělat takhle. Tak. Takže byste měli naběhnout do zdi, takže vlastně naběhnete, vyskočíte, odrazíte. A pohyb by měl být správně. Z té pokrčený nohy, jak naskočíte na zeď, rukama švihnout dopředu a zabalit se. Teď vám ukážu, jak by to mělo asi tak vypadat s tím náskokem. Takže teď vám ukážu, jak by to mělo vypadat. Tohle ne.